Čau to lidi, to videjko, když jsem se tím chtěl nahledět, ale mě to nešlo, protože tam přicíluju, víte? Takže já jsem to hrát třeba Rival jsme nějaký parkour. Tak. Možná za to. Tak. Dobrá. Chvilku čekejte. Co dělám? Dobré úzko. Hej, ty nic. Takže, každopádně, já jenom učím se, tak, no. Mami, neví, já si vezmu z tohle. Abych si mohl sednout. Hele, chvilku čekejte. Lidičky. Už jsem dala. Ne. 6 + 7 13. Tu a tu. Lidičky, kdyby se nevěděli, tak úplně moc nevím. Když se ptali, proč. Tak. Hej. Dobrý. Rychle lidičky. Tak. Izbrovský. Lidičky, kdybyste chtěli, já na náročky se budu psát ráno, neblížíte se, já moc neumím to písmenko, no prostě, vidíte, že to moc neumím, takže, pardon, já se budu psát na náročky kameru a pak budu moc natáčet o Legu. Ale náročky mám až v létě, takže ještě budete muset chvilku počkat. Až bude léto, tak můžu natáčet Lego. Tak, obskoky. Lidičky, schválně, jestli máte rádi obskoky, tak napište do komentářů. No, to už byla stačilo, já jdu na tímto, já už dělám party. Hej, Burko! Kámo, hej, ze špína. To nevadí, že jsme spadli, to se občas stane. Jestli tam někdo skočí značky, dobrý, nikdo tam není. Lidičky, prostě pište do komentářů, jo? To zase bude edit. To asi bude taky už, takže ahoj. A uvidíme se v dalším videjku.